vysílání Československého rozhlasu. Vážení posluchači, je právě 20. srpna roku 1968, 21 hodin 30 minut a já se vám hlásím z hlavního velitelství spojeneckých armád. Jak známo, vyhověla sovětská strana naléhavé žádosti českých soudruhů a vyšle ohrožené Československé socialistické republice bratrskou vojenskou pomoc. Štábu, ve kterém se nyní nacházíme a ve kterém vládne radostná a soudružská atmosféra, předsedá hrdina Sovětského svazu maršál Bohdan Pivonkovič Malinovský, vrchní velitel spojeneckých vojsk, dále zástupci bratrských vojsk Polské lidově demokratické republiky, hrdina Sovětského svazu generál poručík Piotr Pavlovič Blavák. Německé demokratické republiky zasloužila dežurná zdravotní služby Gertrude von Dresden. Bulharské lidové republiky Lipkov Todor Veselovna. Poslouží se kladem do českého jazyka. Přítomný rovněž je celý štáb, včetně spojovacích důstojníků a důstojníků se zvláštním určením. Jmenujme například udoždici Zoju Kellerovnu Kosmoděržanskuju, Charlotu Gomulkovnu, hlavní politickou pracovnici. Slova se ujímá soudruh Malinovský. Tavárišči, надо воевать за постройку социализма не только в нашей советской стране, а во всем мире. Да. Враги вернулись в наш лагерь. Слышите? И мы должны охранить социализма до жертвы нашей жизни. Переводите. Maršál Malinovský má velkou touhu, abychom uhájili socialismus, jeho budování a dokázali za ním bojovat. Ví, že nyní vojáci sovětské armády a také všech spojeneckých vojsk je ochoten položit svůj život za mír. Bude za něj bojovat. Встаньте. Союз неразрушимый республик соборный, Победила навеки великая Русь. Да здравствует собранный подвиг народа, Единый нарушенный победный союз. Что такое? Je tam 10 časa noči. Plocha. Náda informovať si všetkých dôstojníkov oficírov, prčajenzy, kravárišky. O pravdu, pro.
Боли то, пане, боли. Ещё почти. Болгарский товар, болгарский товар сам. И сейчас я не могу. А не могу, а я скажу. Перевели. Наш Мариновский есть. Не веден змир, что се то стало. Plánovaná pomoc v překročení hranic má být přesně o půl noci mezi 20. a 21. srpnem. A co teď? V Moskvě je půlnoc a v Praze 10 hodin. Jak honem informovat všechny velitele vojsk Varšavské smlouvy, aby koordinovali vstup podle této skutečnosti, která při přípravě všem unikla? Politopáni hodné, to je politopáni hodné. Já nemůžu, aby ich bin ganz trop. Já musím to trochu. Co znači trop? Možno by bylo povedat. Že na záchodě je z novin. Na záchodě? Na záchodě. Je konzervativní. Na České socialistické republiky hlásí několik podivných slučajů. Naše samochody stretly s úkazami nad přirozenými. Izvíte, já znaju, что Несу Поникут консторнован, протуше достал справу по прекращении границ за западней страны, там еще все в порядке, але Československо, там все дело вещи. Танки přestali jezdit, oplněný vody stojí a vojáci žasli mají budění. Já není som z Čenstokovej. No. Co takové? Oni nemajú, to ich samochody nemajú premávať, oni majú videní. Videní. Generál Hlavač. Ja tam strašne nevidel. Prevadíte. Generál Hlavač je nekonsternován, nechápe, co se děje, když přece všechno bylo dobře naplánované. A jak to, že nejedou tanky, že nejedou obrněné auta, že vojáci mají vidění, nechápe to. A přitom nevěří na žádné zázraky, když ani v tom si Čenstokový, to je nějaký divný. Spasíba. Pešia. Co to takoje? Tovarišči, no je to nemožno. Dovolte mi vyřídit poselství z České socialistické republiky. V depeši se praví, že v kvótě 745 AB v kopce Blaník narazila naše vojska na tvrdý odpor nepřítele. Nepřítel není identifikován. Vůbec nelze objevit logický smysl. Naše tanky projíždějí kolem nich, kolem toho nepřítele, ale každý pokus zastavit či ohrozit ho je marný. Nedají se zaměřit, nedají se zlikvidovat. Navíc míří zcela zřetelně východním směrem. My nemáme instrukce, je to, jak to politicky vysvětlit. Ale to prosto strašný. Je to prosto strašný. Co by takový, brat sušestvoval? Čekoslovacko je sačně svoje respublice. Tavariš, čarávej tavariš. Older. Indra neskazal nič to. Что такое брак?
což se smíje v Československu nesmíje. Já lidi zčítkáju. Vážnosti, opravdu nechápu, co se děje. Byli pozvaní, požádaní o bratrskou pomoc a dostali zvací dopis od soudruha Polstra a také od soudruha Indry. A tam se nikdo nezmiňoval o možných komplikacích. A co jde? Náro slyšet pojedinou psychologa. Dobře. Tavariš. Já ale hlenická psychologie nedůvěře vysvětlit jmenovaný jev. Víme, že je to jen přelud. Ključíš. Prosto strašno. Nebešo. To brakuje. Komu rukou jiné? Já jsem to zajímavé. Je to šest černý čoper. Já jsem to dělala první. Desátá vojska s označením Blaní překročila hranici svazu Sovětských socialistických republik. Právě tak překročila hraniční čáru Polské lidové republiky, Maďarské lidové republiky, Německé demokratické republiky a Bulharské lidové republiky. Výsadek nereaguje na střelbu a jiné obranné prostředky. Co je to? Území, kam vstoupila neznámá vojska, dezertují vojáci ze svých pozic odvodí, že stejně již nejsou k ničemu. Jejich zbraně nefungují. A přesto u zemi pokračuje na kocenský převrat. A obyvatele klekají na ulici a modlí se. Nepečia. Nikdo není uprcen, nikdo. A na zakrém. Překvapivě hovoří tyto lidé zvláštní slovanskou řečí, připomíná češtinu. Máme zprávu, že ti neznámí bojovníci pronikli již na území Sovětského svazu. A bojovníci z Blaníku pronikli do budovy velení. Za Stalina, za Brežněva, za rodinu. Vám vysvětlím, co to je.